Aktuální krajské zprávy začínají. Dobrý den. Určitě si poradíte. To je název brožurky, kterou krajský úřad připravil především pro starší ročníky. Slavnostní křest se uskutečnil na konferenci ke dni seniorů. Náležitě si vážit těch, kteří můžou mladší generace obohatit životními zkušenostmi a svou moudrostí. Právě na to upozorňuje říjnový den seniorů. Konferenci právě k tomuto svátku v prostorách Technologického inovačního centra ve Zlíně zorganizoval krajský úřad. Prezentovali se na ní především aktivní členové seniorských organizací, spolků a klubů. Program vycházel opravdu z přání těchto seniorských spolků, co by se chtěli dozvědět, takže mimo jiné třeba prosili, že by chtěli víc poznat informační technologie a taky chtěli mít prostor k tomu, aby si mohli vyměnit mezi sebou zkušenosti právě z činnosti těch spolků, takže jeden z takových obsáhlých bloků dnešního programu je právě prezentace některých těch spolků, svých aktivit, co se jim osvědčilo. Součástí konference byl i slavnostní křest nové brožury Určitě si poradíte. Na vydání publikace, která je vítaným rádcem nejenom pro seniory, se podílel Zlínský kraj. Tamní pracovníci totiž ví, že ne každý starší člověk má zkušenosti s počítačem nebo internetem a tak tištěná brožura je prostě dobrý nápad. Je tam spousta užitečných rad, počínaje hospitalizací, nemocenskou, dávkama, pomůckama, příspěvkama na péči, jsou tam adresy, kontakty, pracoviště a tak dále. Prostě si myslím, že tato brožura bude mít právě pro lidi, co nemají přístup k internetu, velký význam. Brožurka je volně k dispozici v informačních stojanech v Baťově Mrakodrapu, odkud rychle mizí, a k dostání by měla být i na městských úřadech obcí s rozšířenou působností. Objeví se pravděpodobně i v nemocnicích. Pokud bude třeba, v příštím roce krajský úřad připraví další výtisky. Výroční 13. setkání zasloužilých hasičů Zlínského kraje hostil v pátek 9. října sál kulturního domu v Hovězí. Slavnostního shromáždění se zúčastnilo několik desítek zasloužilých dobrovolných hasičů ze všech 4 okresů. Kulturní dům obce Hovězí na Vsetínsku hostil v pátek 9. října 13. setkání zasloužilých hasičů Zlínského kraje. Dneska je tady kolem 60 zasloužilých hasičů, kteří ještě můžou vlastně se zúčastnit, to znamená, někteří jsou omluveni z důvodu nemoci. Jak se člověk stane zasloužilým hasičem? Je to jenom otázka věku nebo zásluh ještě další? Ne, určitě to není otázka věku, je to vždycky podle zásluh. Je tam řada vyznamenání, které musí splňovat a musí mít 65 let. Podle toho potom sbory navrhují ty vlastně jednotlivé členy, kteří by mohli být členy zasloužilých hasičů, a je to nejvyšší vyznamenání, které hasič může získat. Na programu setkání byla nejen zpráva vedoucího zasloužilých hasičů Zlínského kraje, ale také zprávy o činnosti okresních klubů. Pozdravit hasiče přišel například i senátor a starosta města Vsetína pan Jiří Čunek a hejtman Zlínského kraje. Jsem člověk, který si váží spolku, spolkového života, protože tito lidé v těch spolcích se spojí pro společný zájem bez ohledu na to, jaká je profese, společenské postavení, politického názoru. Prostě spojí společný zájem. Hasiči se spojí proto, aby pomohli druhým. Aby pomohli chránit životy, aby pomohli chránit majetek. Jsou to ti, kteří běží tam, odkud jiní utíkají. A já proto vždycky využívám každé příležitosti, kdy mohu mezi ně přijít, poděkovat jim za jejich činnost. Za činnost zasloužilým hasičům poděkoval také starosta krajského sdružení hasičů Zlínského kraje Josef Bernatík. Jsou to lidi, kteří tou hasičinou žijí a udělají všechno pro to, aby ta myšlenka se dále rozšiřovala a aby prostě hasiči byli těmi výraznými osobnostmi, jak ve společenském, tak i jako tahouní práce, života jako v obcích, v městech a všude tam, kde působí. Své zkušenosti s hasiči si pochvaloval i starosta hostitelské obce Hovězí. Máme velice dobrou zkušenost, bych řekl, že jsou to osobnosti naší obce a jak osobnosti naší obce, tak osobnosti vlastně toho sboru dobrovolných hasičů, a jsem rád, že v podstatě ten sbor, který tady působí, stojí na mé straně a vždycky, když mám nějaké problémy, vždycky se obracím na vedení nebo na velitele zásahové jednotky, případně na starostu sboru dobrovolných hasičů, a jak už to říkal i pan hejtman, ti staří zasloužili hasiči si prošli tím děním života a rádi od nich čekají.
čerpáme ty zkušenosti, které nám rádi předávají. Další v pořadí už 14. setkání zasloužilých hasičů Zlínského kraje by v příštím roce po okresu Vsetín mělo přivítat Uherské Hradiště. Ve Zlíně se konal casting do soutěže Look Bella. Jeho tváří byla modelka a zpěvačka Jitka Bohoválková. Hodnotila vzhled, charisma i postavu uchazečů. Navíc všem přítomným i zaspívala. Soutěž Look Bella hledá už po 12. v České republice dívky a muže, kterým chce otevřít brány do světa modelingu. Cílem je zvolit nejzajímavější tvář roku 2015. I ve Zlíně se uskutečnil jeden z castingů. Přijeli sem zkušení kadeřníci, vizážisté i patronka letošního ročníku modelka Jitka Bohoválková jako porotkyně a zpěvačka. Nám jde krátkou přehlídku, kde hodnotíme chůzi a poté teprve přichází ty plavky a ono někdy opravdu to oblečení skrývá to, co tam je a třeba by tam nemělo být, takže zase si myslím, že jsme takový jako milí a myslím si, že je dobré třeba říct i na rovinu, že by to chtělo třeba nějaké to kilo schodit, nebo nejsem taky zastánce úplně vychrtlé ženské postavy, ale spíš třeba zpevnit. Jitka Bohoválková je v 7. měsíci těhotenství a namísto sportu se snaží teď alespoň doma uklízet. Kladně zhodnotila i účastníky zlínského castingu. Myslím si, že tady ve Zlíně jsou velmi krásné dívky i chlapci. Dokázali to i dívky, které si casting zkusili jen na nečisto, protože jim ještě nebylo 15 let. Od Jitky dostali rady, jak správně chodit pomalu. Jedním z těch, co uspěl ve Zlíně, byl Jakub Nožička. Mám ambice a tady ta práce mě baví a naplňuje. Do toho jsem vlastně tanečník, kadeřník. Jakub se teď musí probojovat mezi konkurenty až na semifinálový gala večer 11. listopadu v Brně. Velké finále se pak odehraje 11. prosince v Praze. Vítězové soutěže získají atraktivní a hodnotné ceny a nabídku spolupráce s modelingovou agenturou. Prodaná nevěsta obohatila repertoár Zlínského divadla. V režii Jana Antonína Pitínského ale dostala moderní podobu. Příběh Jeníka, Mařenky a Dohazovače Kecala se totiž klidně může odehrávat i v současnosti. Opera Bedřicha Smetany Prodaná nevěsta získala jedinečnou podobu na prknech Městského divadla ve Zlíně. První říjnový týden tady dolaďovala poslední detaily režisérská ikona, hostující Jan Antonín Pitínský. To je dílo úplně úžasné. Obecně se operní libreta vnímají jako takový určitý naivismus, nebo oni takové musí být, aby měli prostě takový určitý prostě půvab a určitý druh prostě zkratek, je to prostě zcela specifické umění libreta, tak mě překvapilo, že to, co tady hrajeme činoherně, tak to bereme velmi vážně jako skutečné drama. A protože režisér Pitínský vždycky přemýšlí v širších souvislostech. Prodaná nevěsta ve Zlíně přiblíží i život Bedřicha Smetany a jeho v Luhačovicích pohřbené manželky Betty. Role prohnaného Kecala se chopil Gustav Řezníček. Nešťastnou Mařenku hraje Petra Králová a Jeníka Radovan Král. My hrajeme prodanou nevěstu, nebo snažíme se o to hrát jako Zingspiel. Původní vlastně tvar prodané nevěsty byla v podstatě činohra se zpěvy. A až posléze se s ní stala ta velká opera, právě proto, že ty recitativy jsou mluvené, převážně teda, až na recitativy mezi Jeníkem a Mařenkou. A právě proto si myslím, že to bude pro diváka srozumitelnější. Výjimečné to může být v tom, že opravdu jsme našli nový žánr, protože mísíme činohru s operou, s klasickou operou a zároveň tomu neubíráme obsah a emotivnost, emočnost toho příběhu a hudba je sice ano upravená panem Máriem Bucim, ale Smetana zde zůstává. Sabinovi se nejenom podle režiséra Pitínského podařilo vytvořit nadčasový příběh, ve kterém dcera doplácí na to, co podepsal její otec. Tohle vlastně ukazuje na takové jakési, takové směšně groteskní, ale
vlastně strašně vážné divadlo, ty činoherní scény, a do toho navazují zase ty věci zpívané, a tím, že to probíhá vlastně v současnosti, tak to vystávají takové podivuhodné prostě významy z toho libreta, které jsem si vlastně tím spíš ještě oblíbil. Herecké výstupy se mísí s těmi hudebními. Nechybí živá kapela s akordeonistou Vojtěchem Sabou, trumpetistou Františkem Slavíkem, klarinetistou Zdeňkem Marušákem a dalšími muzikanty, včetně některých herců. Jestli vás zajímá, jakou symboliku mají desítky jízdních kol na jevišti, nebo jak to zní, když zpívají všichni zaměstnanci Městského divadla ve Zlíně, sledujte jeho program a hledejte v něm nejznámější českou národní operu Prodanou nevěstu. Krajský magazín je u konce, vysílání regionální televize ale pokračuje. Zachovejte nám svou přízeň. Těším se na vás příště.